Takže ahoj, já vás vítám u dalšího hororového pátku. Dnes se omlouvám, dnes to určitě bude krátký a za prvý trošku. A bude to možná s chybama, protože fakt jdu na to rychle. Přijel jsem v 7:30 večer a je tak kolem 9:30, takže jsem fakt udělal všechno důležitý. A hrajeme hru Haunted Memories, což je, si to trošku vzpomín, což je vlastně od vývojářů, co vytvořili Slendermana. Nevím, jestli to má něco společného se Slendermanem, ale je možný, že jo. Je to na Steamu free to play, takže kdokoliv chcete, můžete si to ze Steamu stáhnout. Nehrál jsem to, nevím, o co tady jde vůbec. Vůbec netuším, jo, jestli to je ze Slendermanem nebo ne. Ale tenhle začátek mi to silně připomíná. Jaký se beru? Tu pikta, co to bylo? Jo, takže máme tady nějaký textíky. Game Park Power Station, ale koukám, že se to asi bude hrát na stejném místě. Nebo ne? Ne, nebude hrát. Jo, mám baterku nás. Takže netuším. Jsi teď zakřičí ženská? Je to to samý, ne. Vole, co to je za hnus? What was that? To byl hnus. Hej, koukám, že to něco má společného se Slendermanem, ale vypadá teda pěkně nechutně. Better turn the generator on. OK, jdem sem. Fakt netuším, co tohle hraje. Dal jsem si obtížnost normál, abyste si nemysleli, že jsem šuda. Jsem přece drsný hošík. Ta baterka je divná. Ta baterka nesvítí podle mě rovně. Se kouknete. Aha, já jsem jí zas. Tak. Podle mě nesvítí rovně. Máme jeden papirus, jo. Máme jeden papirus. A doufám, že jich najdeme víc. To mi někdo vyskakuje, že umlá, mě to úplně nezajímá. Ale, barák. Ta hudba je silnější. Je to baraku něco? Ani dovnitř nějak nemůžu. Jsem koukal, jsou tu nějaké achievementy. Někdo píše na Facebooku, sorry. Já doufám, že mám nastavený mikrofon. Když tak uslyšíte mikrofon z foťáku a budu se za to moc omlouvat, ale já jsem se nekoukal, jsem nastavený mikrák. Co to je, ty vole, ty nějaká pělka. Tady na lampě třeba, kdyby, co? Co na lampičce? Nic. Chtěli jste bych hrát Slendra, tak tady máte něco nového od tvůrců Slendra, mám dojem. Já nevím, jak zní Slendru tu té hry. Takže se bojím. Opka, a vypadá to, že jsme našli barák. Až mi zle. To je úplně ten stejný house, podle mě. To je to samé. Jo, tak... Že ono se jmenuje Haunted a první kapitola je Haunt, tak to bude... To bude podle mě to samé. Jako je to docela hardkorově předělaný, jo. Tak jdeme spodem. Hej, jo, to. Vím, že ten sem cigá nejde, ty vole. Uclo. Tak musím najít klíč. Můžu na auta? Můžu jít z autem? Nemůžu jít z autem. Ježíš, mě vedro. Úplně extrémní vedro mě. Doufám, že ten mikrofon funguje, ty vole. Hele. Tady jsme byli, jo, tamhle je lampa, jo, tady jsme byli. Takže jdeme sem. Mě se úplně zavěly oči, sorry za to, ale... Fakt jsem ospalý z dneška, úplně extrémně. Ty vole, to je strašné, jsem si napít aspoň. Tak, co teď? Ale tady nic ne.
To je nějaký kód. Vole, kurva se celé, kupé moc. Já nemůžu křičet na hlas, ty vole. Ona je noc, už je skoro 10. Ježiš, já jsem celek. Kretén posratý. Ty mě to slovo baterkají. Vadí, ono je tady vidět i bez baterky, já si ale odeřu. To jsem nečekal, ale mě ale nesvítí ta baterka vůbec nějak. To se dá skákat. To je kousek někde. Chci slyšet taky to pištění. 100% je ono. Já nemůžu běhat do strany, když běžím. Co je tady to? Jde strom. Aha. Já už jsem tak vyfetlý, že ani nevím, co je co. Tuž se. Co dělám tady, když jsem tudy přišel? Já jsem to celý nějak oběh. Lol. Tak znova. Tady je rozbité auto, tak se jdeme podívat sem nahoru k tomu stromu. Tady něco musí být. Ale tak můj rekord, papír 1. Jsem pesle. Určitě jsem kolem papíru proběh, ale já jsem hrozný slepý kokot. Ještě jsem ho vlastně nesebral. Takže moje jméno je Adam Michal. A já nezbírám papírusy. A vidím úplné hovno. V tomhle baráku nic není. Tyhle, to je humus, ty kouře tady. Běžím někam tam. Tam jsem to přišel, takže musím tam. Takže to čekneme někde takhle tamhle vzadu zatím. Já doufám, že ta hra je v pohodě a že se to nějak neseká, protože mi ty FPS docela klesají. Toto mám jenom na 720 nastavené kvůli tomu. Hele! Můžu tam? Nebo nemůžu? Tam si nemůžu vůbec, co na to koukám, super moc. Super, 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 nemůžu to vyhnout. Nope. To baterka vůbec nesvítí. Naprosto vůbec. Takže vlastně naprosto govno. A mě to vůbec nesere, mě se chce akorát spát. Ani jsem zaostřený, co na toho si koukám. Sem? Asi jo. Ještě. Ale do prdo. Podle mě už Slenderman prostě není strašidelný a já jsem zaběh určitě někam do pasti, ty vole, protože jsem vězky. Zdáš, kurva. Doufám, že někdy vyběhnu. Kurva, běž. Jo, mě Slenderman nepřijde vůbec strašidelný, vůbec už, prostě je to ohraný. Poslední dobu o tom byla fakt, každá hra byla o Slendermanovi. Což mi prostě ze Slendyho zkazilo zážitek, protože každá třetí hra měla Slendermana v názvu. Kde jsme? Ty vem, my jsme u začátku, si děláš cicky. My jsme fakt u začátku hry. OMFG. Nebo ne? Kde kurva jsem? Kde jsem do prdele? Fakt vidím plé hovno. Tak nejsme u začátku, já jsem pak ty piči. Mě by zajímalo, jak vypadá, když mi Slender dostane. Hehe. Hej, já tam nechci. Na zpátek. Tam byl, ale jdem. Hodně chytí cigán. Nechci vidět, jak to vypadá, když mě chytí. Protože tato hra je fakt nudná. Já se omlouval, ale mě ten Slender nebaví. Já myslel, že to bude něco jako novýho, že to nebude Slenderman, protože v obrázcích byly i pistole a jako takhle, tak mi připadalo, že by to mohlo být něco novýho. Nope. Možná tu jsou pistole, ale je tu Slenderman prostě. Slenderman je strašně nudný. Pokud někoho baví Slenderman. Mě dostávají ty lidi, co si říkají, že Slenderman je reálný, že žil ve starém Egyptě. Že už je tu s námi velice dlouhou dobu. A přitom vznikl na fóru v roce 26, nebo 27, nebo 28, nic nejsem jistý, jaký rok, ale vím, že vznikl na fóru. Ty ve, proč se tak klepe, kretence? A vůbec nejkam jdu. Vůbec netuším, jdem sem. A
Nevím, jestli jsem tady něco přišel nebo ne. Nejsem si jist. Nejsem si jist, ale dozvíme se to. Ne, tak tady něco jsem nepřišel, ale to jsou někde úplně nově teď. Co to kurva? Jo, já jsem tady zas. Tady jaký byl cigan, kde jsiš? Proč nemůžu tady do těch dveří, to by mě zajímalo. Já tam fakt nemůžu. Já to prostě neodevřu. Vole, já se vždycky leknu. Hej, Slendre! Cigane! Kde jsi? Kde jsi, ty kokot? Hej, šourku! Kde je šourmen? Kde seš? Tak oficiálně mě tato hra přestala bavit. Dvakrát jsme se lekli. A je to docela hnus. Je to prostě, je to taky divný, je to, mě to nebaví. Jo, mě Slenderman nebavil žádné nějak. Vím, že jsem ho asi natáčel jednu dobu. Ale vůbec mě nebavil. Jo, spíš v tu dobu, kdy začal první Slenderman, byl epický. To byl fakt dobrý. Ten bavil každýho, každýho natáčel, byla to prdel, ale potom se viděl úspěch Slendra. A vznikalo na to dalších prostě desítek her a už to byla nuda. Už to nebylo. Tam byl vzadu, kretén. Ježiš, kde je? Jednou se objeví za mnou a pokud se neobjeví vůbec, to je píča. To je píča, co? Napište do komentů, Slenderman je píča. Aha. What the fuck? Tam nejdu. Pojď sem, pojď, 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 Uí, game over. A to je nějaký nový Slenderman. To není ten starý, co byl vždycky. No nic, tak já se s vámi teda loučím. Omlouvám se, že je to tak krátký. Pokusím se něco natočit ještě během týdne, takže nesmutněte, ale možná něco natočím během týdne a zjišťuju, že jsem fakt rozmazaný. Tak, se zaostří. Takže něco natočím ještě během týdne. Můžete vidět, že tady je první epizoda a ostatní tu ještě nejsou. Asi tu bude dost. No, mají to být asi 8, mám dojem, epizod. Teď je jenom Hound a tu můžete znát, pak tady přiběhnou další a ty už budou za peníze, mám dojem. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že mi funguje mikrofon z toho, jestli ne, tak bude hold z kamery. A doufám, že to nebude pro dnešek vadit. Takže já se s vámi loučím a pokud si tím důležitě zabudu, like, odběr a čau.